Pasa, to je věci, která nás současně nezvoněno, prosíme, aby odstartovala. Bude následovat Eliška Jendová z Ilzeství, Klára Svobodová z Lindámenže a jako poslední této soutěži Tomáš Vítek a Vášně. Kateřina Bardonová absolvuje Jolanta, je dvojka, která získala 68 trestních bodů a zahájila parkour 67-23. Dobrý, já to hledám sem, tady to vidím. Tady je sedmička. Jsou tam ty se tam je jestli se to chce. Že máme tu sešívačku. A odrezujeme všechno.